Krásný dobrý den, jmenuji se Ivan Burda a těší mě, že sledujete moje video. Marketingové průzkumy říkají, že nyní mám asi 10 vteřin na to, abych vás zaujal a vy jste ve sledování pokračovali. Proto se ptám, zajímá vás, jak myslí milionáři? Bohatý chce být každý. Lidé se od sebe však odlišují v tom, jaké činy jsou schopni pro dosažení bohatství udělat. Abychom se k velkým činům dokázali přimět, je potřeba jako bohatí nejdříve myslet. Takže, jaká je vaše odpověď? Zajímá vás, jak myslí milionáři? Pokud ano, zůstaňme následující minuty spolu a podívejme se, co nám může říci následující kniha. Někteří z nás se možná zapojili do programu Andyho Vincona Makáč versus Boháč. V něm jsme právě knihu Jak myslí milionáři mohli spatřit. Právě tato kniha může být tou, která v nás vzbudí potřebné nadšení, abychom se na cestu k bohatství vydali. Makáč, který knihu ve zmíněném online videu nakonec odkládá, makáčem zůstane. Člověk, který po ní sáhne a nechá se jí inspirovat, bohatne, získává svobodu. Jakým směrem se tedy vydáme my? Protože spolu stále mluvíme, očividně jsme se rozhodli ve sledování videa pokračovat, své myšlení rozvinout, inspirovat se u nejlepších a zbohatnout. Blahopřejme si. Pojďme se podívat, v čem nám právě kniha Jak myslí milionáři může prospět. Na 270 stranách dostáváme pohled do mysli 12 nesmírně bohatých lidí. Kdy naposled jsme hovořili s někým velmi bohatým? Kdy naposled nám takový člověk poradil, jak jeho úspěch zopakovat? V knize Jak myslí milionáři máme možnost se právě od nejlepších učit. Od Henryho Forda, Raye Kroce, Paula Gettyho, Stevena Spielberga, Aristotela Onassise, Soichira Hondy, Johna Rockefellera, Thomase Watsona, Konrada Hilla. Zajisté vás stejně jako mě překvapí, až zjistíte, který z nich má české předky. Že mám nechat toho napínání? Tuto hádanku si zodpovíme na konci videa. Při čtení životních příběhů osobností, se kterými nás tato kniha seznamuje, jsem došel ke zjištění, že určité vlastnosti jsou všem milionářům společné. Důkladný pohled na tyto zásadní vlastnosti rozebírá 13 kapitol, které se s kapitolami o jednotlivých milionářích střídají. Pokud bych měl myšlení milionářů shrnout do jedné jediné věty, zněla by následovně. Žádný z nich nezbohatl jen kvůli touze po penězích. Přijde vám to jako paradox? Moje první myšlenka byla úplně stejná. Například takový Henry Ford. Ten zbohatl, protože jeho cílem bylo nahradit sílu zvířecích a lidských svalů silou mechanickou. Henry Ford pocházel z farmářského prostředí a protože lidský pot a zhrbená záda patřily mezi jeho každodenní obrázky ze života, cítil touhu lidem život usnadnit. Bohatství to potom přišlo jako odměna za to, že se mu to povedlo. Nevzdal se, ani když se mu všichni vysmívali. Podobně k penězům přišli i Walt Disney či Steven Spielberg. Oba udělali to, co je bavilo. Disney žil kreslením a v přesvědčení, že aby člověk byl šťastný, musí dělat to, co ho naplňuje. Tvrdě pracoval a nikdy se nevzdal. V začátcích se mu dostalo nedůvěry a odmítnutí. To každé, o níž tahle kniha hovoří. Při snaze zajistit si živobytí se Walt Disney na každém kroku potkával s názorem, že jako kreslíř nemá šanci. Později přišel dokonce čas, kdy i zbankrotoval, ocitl se úplně na dně. Jeho víra v úspěch ho však hnala dál a peníze mu přinesly všechny ty příběhy, kterými rozzářil tváře dětí i dospělých na celém světě. Do výšin filmového umění
vystoupal i druhý z filmařů, o němž naše kniha hovoří. Tímto filmařem byl Steven Spielberg a právě Spielbergovi byl Walt Disney vzorem. Mimo to, že pro Spielberga bylo filmování vášnivou zálibou a útěkem před ústrky ve škole, chtěl tvořit filmy, které lidem umožní prožít něco nebývalého. Ať už se jednalo o film Čelisti nebo E.T. mimozemšťan, povedlo se mu to. Zvítězil nad svým strachem a mnohonásobně si splnil sny, dal lidem filmy, které milují a ve výsledku zbohatl. Nikdy se totiž nevzdal, věřil ve svůj talent a ve schopnost dělat velké věci. Podívejme se nyní na nejčastější důvody, které nás na cestě k úspěchu mohou brzdit. Jedná se o myšlenky, které mnohdy, většinou každý den, nosíme zde, ve svojí hlavě. Naším úkolem je se těchto myšlenek zbavit, jednou provždy. Tady jsou. Jsem příliš mladý. Vidíte, naopak někdo si může stěžovat a říkat, jsem příliš starý, pro mě už je na úspěch pozdě. Nebo někdo jiný může říct, nemám kapitál, jak můžu bez kapitálu podnikat. Nebo někdo další zase přijde s výmluvou, nejsem vzdělaný. No a pak přijde někdo další, kdo si řekne, jsem příliš vzdělaný, mé tituly mi brání v tom, aby mě lidé brali jako sobě rovného. Nebo naopak přijde někdo další a řekne, no jo, já nemám talent, co mám dělat? No a pak přijde někdo a řekne, já prostě nemám dost energie. No a pak přijde člověk, který řekne, no jo, ale já se toho úspěchu bojím. To je paradox, co? No a pak přijde ten poslední, který řekne, peníze kazí charakter, nemá to cenu. Ano, všechna tato přesvědčení jsou pravdivá, ale pouze do chvíle, kdy jim věříme. Když se jich zbavíme a nahradíme je myšlenkami pozitivními, začne se nám co? Začne se nám dařit. Je to podobné jako ve vztahu s lidmi. Zkusme si vzpomenout, jaké to je poslouchat hodiny někoho, kdo si jen stěžuje a vše v životě vnímá jako problém. Trávit čas s takovým člověkem, to je jako dýchat otrávený vzduch. No a teď si zkusme vzpomenout na setkání s člověkem pozitivním. S člověkem, který věří v sebe, který věří v nás a který věří, že lze dokázat i zdánlivě nemožné a že každý problém, se kterým se setkáme, je převlečenou příležitostí. Vzpomeňme si na myšlenku peníze kazí charakter. Kolikrát jsme ji už slyšeli? Nesčetněkrát. Také jsem mi věřil, ano. Peníze charakter nekazí, taková je pravda. Peníze charakter pouze odhalují. Hlupák či hrubián, hlupákem či hrubiánem zůstane i s plnou kapsou. Jeho nedostatky pouze budou zjevnější, větší. Člověku ušlechtilému naopak peníze otvírají dveře k tomu, aby svou blahosklonost mohl dát více najevo. Odpověď na to, jak s toxickými myšlenkami ve své hlavě zatočit a zbavit se jich, najdeme právě v knize Jak myslí milionáři. Životní příběhy úspěšných dokazují, že lze uspět i navzdory mládí, jako to udělal Steven Spielberg, nebo naopak navzdory věku pokročilému, jako to udělal Ray Kroc. Jehož jméno se samozřejmě, jak víme, možná pojí s restauracemi McDonald's. Že není potřeba větší počáteční kapitál, než jsme schopni nashromáždit během jednoho jediného roku a často i doby mnohem kratší, nám ukazuje příběh Konráda Hilla. Právě po tomto muži se dnes na celém světě jmenují stovky luxusních hotelů. A začínal jak? Od nuly. Neměl vůbec nic. Jestliže namítneme, že naší překážkou k dosažení úspěchu je nedostatek vzdělání, protože jsme do školy nechodili dlouho nebo jsme se neučili tak, jak jsme se měli učit, opaku nás přesvědčí právě příběh Soichira Hondy.
Soichiro Honda pocházel z malé japonské vesnice a podobně jako Henry Ford i on vyrůstal v rodině farmářů. Hondův otec chlapce potřeboval na poli a tak se Soichirovi velkého vzdělání bohužel nedostalo. Všimněme si slova vzdělání nedostal. Důležité ještě je, že se nejednalo o vzdělání formální. Zde právě tkví jedna z ingrediencí úspěchu. Důležitější než to, co se naučíme ve škole, je totiž to, čemu se naučíme neformálně, soukromně. Kdo studuje z vlastní vůle, ten studuje s nadšením. Ano, odměnou za takové studium nejsou známky, diplomy, ale odměnou je opravdová znalost, pochopení a úspěch. Důkazem takového přístupu je právě Soichiro Honda. Ten se vzdělával z vlastního zájmu a když už coby vlastník velkých závodů začal na univerzitu chodit, nikdy si z ní diplom neodnesl. Zajímaly ho totiž znalosti, které potřeboval právě pro růst svého podniku a podnikání. V potvrzení, že splnil určitý počet zkoušek a napsal potřebné množství seminárních prací, zkrátka Soichiro Honda žádný význam neviděl. Proto práci na zisku bohatství vnímejme jako zodpovědnost vůči sobě samým. Teprve bohatý člověk, který dokáže sám sebe a potřeby svých blízkých zaopatřit, je skutečně bohatý. Teprve takový člověk může být naprosto upřímný k sobě i ke svému okolí. Vždyť kolikrát něco chceme udělat, něco říct, něco bychom provedli jinak, než chce náš nadřízený, no ale často raději mlčíme. Proč? No proto, abychom nepřišli o zdroj svojí obživy. Bohatství je proto projevem zodpovědnosti vůči sobě a svému vlastnímu životu. Právě kniha Jak myslí milionáři je navázáním našeho osobního vztahu s úspěšnými lidmi, kteří se stávají našimi rádci. Jejím přečtením odhalíme, jak je potřeba myslet, aby člověk dosáhl svých vlastních cílů a v návaznosti na tom zbohatl. Proto kdykoliv, kdy před sebou budeme mít v životě situaci, s níž si nevíme rady, zeptejme se, co by udělal Walt Disney? Jak by se zachoval Henry Ford? Jak by postupoval Conrad Hilton? Budeme-li potřebovat radu, knihu otevřeme, nechme se jí znovu inspirovat a představme si, jak vedle nás některý z těchto mužů stojí. Každý z nich by řekl, buď odvážný, vytrvej, chtěj více, běž za svými sny. Poradili by nám pokračovat i ve chvílích, kdy překážka, která se před námi objevila, svojí velikostí hrozí, že nám setne hlavu. Walt Disney, Soichiro Honda, Steven Spielberg, Ray Kroc, Conrad Hilton a mnozí další, ti všichni pokračovali, vytrvali, překonali nesnáze, následovali svoje sny a pracovali na splnění svých cílů každý den. Proto se jimi inspirujme my a dokážeme více, než si myslíme. Potřeba inspirace je totiž zásadní. Tušíme vlastně, co slovo inspirace znamená? No, řekněme si to nahlas. Inspirace. Spirit znamená duch. Inspirace je proto vtělením ducha. Studiem myšlení milionářů a úspěšných jedinců se připravujeme, aby do nás právě duch pozitivní, optimistický, přesvědčený vstoupil a přiměl nás myslet si, že dokážeme cokoliv si usmyslíme. Ano, řekneme si možná, číst a poslouchat rady nestačí. Takových knížek, takových jsem přečetl už celý stoch. A kde jsem? Pořád tam, kde jsem byl. Ano, nestačí, to souhlasím. Rady je proto potřeba aplikovat. Proto si knihu Jak myslí milionáři opatřeme v papírové podobě. Kupme si ji, nepůjčujme si ji z knihovny,
investujme těch necelých 300 korun a knihu si kupme. V takové papírové podobě, jako ji vidíte zde. Dělejme si v ní poznámky, podtrhujme si, co nás osloví a neustále se k ní vracejme. Jedině takovým způsobem můžeme něco změnit. Bude-li naše tělo obývat duch, plný touhy po úspěchu, pak pro nás bude stejné přirozeným způsobem jednat. Věřím, že to dokážeme, že to společně zvládneme. Náš úspěch závisí na nás, na naší schopnosti vytyčit si cíl, najít své poslání, vytrvat, překonat každou překážku, která se objeví, i kdyby byla sebevětší. Opakujme si proto společně. Všechno je možné. Jsem tvůrcem svého vlastního štěstí. Každý den je mi ve všech směrech lépe. Jsem vítěz. Ideální čas je nyní. Dokážu cokoliv. A nyní přichází ideální čas na to, abych splnil svůj slib a řekl vám, který z úspěšných mužů z této knihy měl české předky. Dám vám na výběr, abyste mohli hádat. Byl to za A. John Rockefeller, Ray Kroc nebo Conrad Hilton. Správná odpověď zní Ray Kroc, zakladatel sítě McDonald's. A nyní je ideální čas, abych splnil svůj slib a řekl vám, který z úspěšných mužů v knize Jak myslí milionáři měl české předky. Byl to John Rockefeller, Ray Kroc nebo Conrad Hilton. Správná odpověď zní Ray Kroc, zakladatel sítě McDonald's. Právě jeho otec pocházel z vesnice Břasy nedaleko Plzně. Až budeme po knize Jak myslí milionáři sahat, mějme na paměti, že ji napsal Charles Albert Poisson a Christian Godefroy. Je totiž možné, že se v knihkupectvích setkáte s jinou knihou stejného názvu, tu napsal Harv T. Eker a jí se možná budeme věnovat někdy v budoucnu. V současné chvíli je pro nás ale důležitá tato kniha. Za měsíc ode dneška se spolu setkáme znovu nad dalším titulem. Půjde o knihu osobního rozvoje, která mě samému změnila život. Její rady uplatňuji už několik let a těším se, až se s vámi o ty nejdůležitější podělím. Můžeme si dát vědět, jakmile video připravím. Stačí, když mi na sebe necháte kontakt prostřednictvím formuláře na této stránce. A těší mě, že jsme stále spolu. V komentářích si proto rád přečtu vaše dojmy ze sledování videa i ze přečtení knihy samotné, ze přečtení knihy Jak myslí milionáři. Pro tuto chvíli vám přeji krásné dny plné optimismu a pozitivního myšlení. Usmívejme se víc a vše půjde lépe. Těším se příště.